a ledově studené. Náhradních roztoků zvyšuje lékař objem tekutin v organismu a podporuje činnost ledvin a vylučování myoglobínu. Dolzínem snižuje bolest a chrání postiženého proti šoku. Diuretiky velmi účinně zvyšuje vylučování moče z ledvin a zabraňuje uspávání ledvinových kanálků. Kontrola stavu a péče o postižené pokračuje nepřetržitě i za převozu do nemocnice.